Vážení kolegové, dovolte mi prosím vás přivítat na online kurzu s názvem Jak učit s dotekovým zařízením v angličtině na základní škole. Výuka angličtiny je ve své podstatě výukou komunikačních dovedností, schopností se dorozumět, ať již psanou či mluvenou formou v cizím jazyce. O aplikaci se dá říci, že ovládli svět můžeme najít téměř kdekoliv, v jakémkoliv odvětví, také samozřejmě v odvětví vzdělávání. Jakým způsobem nám tedy mohou aplikace pomoci ve vzdělávání? Je důležité si uvědomit, co od té či oné aplikace očekáváme. Existuje mnoho aplikací, které nejsou primárně zaměřeny na výuku jazyka. Není zde tedy uveden jakýsi metodický postup při jejich používání, ale jsou určeny komukoliv, kdo je schopný anglicky se dorozumět. Zde můžeme zmínit různé aplikace sloužící pro sebevzdělávání v různých oborech, či aplikace sloužící pro volnočasové aktivity. Pokud takové aplikace obsahují mluvenou či psanou formu angličtiny, jsou jistě užitečné. Pojďme se podívat, jaká je role učitele v klasické výuce bez tabletu. Například při poslechových dovednostech, zatímco učitel má k dispozici klasické materiály, jako jsou učebnice, pracovní listy, či interaktivní tabule, CD přehrávač, počítač a tak dále. Učitel, který má ve třídě tablet, má jistou výhodu. Představme si klasickou výuku poslechových dovedností, která zpravidla probíhá za pomocí jednoho CD přehrávače či pomocí reproduktorů z počítače za velmi špatných akustických podmínek ve třídě naproti použití poslechu za pomocí tabletu. Kromě toho, že samotné použití tabletu vzbuzuje v žákovi velkou vlnu motivace, sám má možnost regulovat hlasitost, záznam pozastavit či znovu přehrát. Během skupinové či individuální práce lze použít sluchátka či pro hlasitější poslech reproduktory. Většina aktivit se neomezuje pouze na poslech, ale je vhodně doplněna řadou dalších navazujících aktivit, které vycházejí z původní aktivity. Například aplikace SpeakingPal umožňuje poslech dialogu s navazující aktivitou, která umožňuje připojit se k hovoru a navíc rozpoznává kvalitu výslovnosti a tím dává okamžitou zpětnou vazbu o dané dovednosti. Také schopnost porozumět je zde posléze testována v krátkém kvízu. Dalším velmi vhodným nástrojem je buď aplikace Diktafon, či lze pořídit přímo videonahrávku. Tyto aplikace je vhodné použít během aktivit zaměřených na procvičování komunikačních dovedností, jako například roleplay aktivit či čtených projevů. Žáci tak mají okamžitou zpětnou vazbu o svém mluveném projevu v cizím jazyce. Na videonahrávce pak lze také sledovat kromě frázování, výslovnosti, intonací či důrazů, které jsou velmi odlišné od českého jazyka, také neverbální komunikaci. Z videí či se zvukovými záznamy lze pak dále pracovat. Lze je použít v různých prezentacích, lze je vyvěsit na webových stránkách, Facebooku či v různých projektech. Touto formou lze také posílat různé video či audiosprávy. Jiné aplikace mohou mít formu drillových aktivit, například při výuce nepravidelných tvarů sloves v minulém čase. Jsou velmi jednoduché, zatímco tradičně se žáci mohou tyto jevy učit pouze ze psané formy, aplikace v tabletu umožňují tvary slova vidět i slyšet. Další takovou užitečnou aplikací jsou online slovníky, kterých výhodou je kromě jejich fyzické váhy i fakt, že lze každé slovo či slovní spojení poslechnout jednoduchým kliknutím. Navíc jsou ve formě psané i mluvené také britské i americké angličtiny. V případě slovníku či slovníčku určeným menším dětem, ať již předškolního věku či mladšího školního věku, jsou k dispozici interaktivní obrázkové slovníčky, které jsou plně nadabovány v anglickém jazyce a jsou tedy vhodné pro děti, které ještě číst neumí. Je zde důležité spojení vysloveného slova s obrázkem. Velmi oblíbené jsou takzvané flashcards aplikace, které umožní spojení vysloveného anglického slova s obrázkem, podobně jako ve slovníčku pro malé děti. Není zde teda nutná spojitost s českým jazykem. Taková aktivita je velmi vhodná zejména pro mladší žáky.
Pro ně je samozřejmě výhodnější spojení anglického zvuku s obrázkem než s českým překladem, který je většinou ve psané formě. Aktivita, která zahrnuje překlad neboli mediaci, je dle evropského jazykového rámce doporučována až pro úroveň B1, což se bavíme o žácích středních škol. Jiné aplikace umožňují nahrávání svých vlastních obrázků a jejich názvů vlastním hlasem a jejich uložení. Žák si tak vybuduje svůj vlastní slovník z obrázky. Velmi vhodnou formou poslechových aktivit jsou například interaktivní audioknihy, které jsou vhodným doplněním k výuce literatury. Například nakladatelství Oxford vydává jak tištěné klasické knihy v 6 úrovních, stejně tak knihy lze nalézt také ve formě audio. Samozřejmě s možností číst během poslechu, což je metoda zvaná shadow reading. Ta umožňuje sledovat zároveň psanou i zvukovou formu jednotlivých slov či frází. Aplikace navíc obsahuje test úrovně pokročilosti, který čtenáři doporučí, jaká jazyková úroveň je pro něj vhodná. Každá kapitola je potom doplněna kvízem k rozcvičování porozumění. Vhodná aktivita je například použití tištěných verzí společně s verzí aplikace. To je jenom jedna z ukázek využití interaktivní knihy, která lze využít k výuce. Samozřejmě jsou k dispozici verze pro malé děti s pohyblivými obrázky, například klasické pohádky. Obsahují psaný i mluvený text pohádky v češtině i v angličtině a hravá cvičení vztahující se k textu, sloužící k zapamatování slovíček, porozumění textu a podobně. Některé aplikace umožňují vlastní četbu nahrát a posléze poslechnout. Jiné aplikace zahrnují interaktivní audioknihy, jsou doplněny funkcemi nastavení velikosti písma, skrytí audio, či možnosti přepnout celé knihy do jiných, zejména evropských jazyků. Řada aplikací je využitelná pro procvičení gramatických jevů. Je tedy možné se zaměřit přímo například na výuku přítomného času prostého a k dispozici máme různé aktivity typu spoj čarou, co k sobě patří, křížovky, vyber nejvhodnější slovo, či aktivity řešící slovosled, diktát a tak dále. Některé aplikace zaznamenávají pokrok žáka, například papírová verze učebnice English Grammar in Use, velice známá, má také svoji aplikaci, která kromě procvičení nabízí i testy a zaznamenává úspěchy a neúspěchy. Vedle gramatiky existují také aplikace primárně určeny pro cvičování jevům jako hláskování či výslovnost. Aplikace Sound například naučí za velmi krátkou dobu a jednoduchou formou pomocí drillového opakování znaky mezinárodní tabulky IPA. Za pomocí tabletu se učitel do jisté míry stává poradcem a žáci sami pracují se zařízením, které je samovede.